Pomsta je sladká. Je tady pomsta a tentokrát je objednávka na tchýně. Na telefonu už je Míša, ahoj. Ahoj, hele, já bych potřeboval, aby se pomstil mi tchýni, bude to osobní strašně, ale fakt včera to byla asi absolutně poslední kapka. Hele, musím to udělat já, protože Pavel, můj přítel, je z maminky úplně podělaný. A mě v tohle prostě nebaví a rozhodně jí dostaneš nějak na pečení, ona je totiž strašně hrdá na to, jak peče, takže... Dobře, dobře, já to zkusím. Míšo, vydrž mi na telefonu, jo? No, halo? Dobrý den, to je prosím pěkně paní Kocová u telefonu. Ano, u telefonu. Dobrý den, já se omlouvám, že otravuju, ale takhle, já jsem na vás dostal číslo od Pavla, vašeho syna, jo? My spolu děláme v práci a já jsem Milan. No dobře, a co potřebujete? Takhle, já bych potřeboval recept na ten, takhle, na ten váš vynikající rebarborovej koláč, co jste mu tuhle dělala. To on tak chutnal. No, takhle, upřímně, takhle, já ho nejedl. No a na co vám bude ten recept, když nevíte, jak ten koláč chutná? Já pro vás mám návrh, jo, protože já jsem ty stvrdlý kusy toho rebarborového koláče názel prasatům a ty panečku prostě chrochtali blahem. No prosím vás, co mi to povídáte, co si jako vůbec dovolujete, nebo to ne, mě děláte legraci, nebo ne, co? Poslouchejte mě, ty to normálně zblafli ani necekli a panečku, normálně se jim dělali boule za ušima. Jako co tím chcete říct, že snad peču pro prasata, nebo co? Ne, poslouchejte mě, ne, to takhle jenom, že to, co zbylo, jo. Jako, takhle, my jsme toho, to byly fakt jenom pár kousků, my jsme toho dost snědli v práci, on nám to tam Pavel prostě nosí ke kafe, jenže prostě my už to taky nemůžeme ani vidět. Prosím vás, já to nemusím poslouchat tady to. Já si myslím, že to je věc mezi mnou a Pavlem a já teda se příště na nějaký pečení vykašu. Snad si chodí tamhle někam do Mekáče, nebo si kupuje nějaký... Poslouchejte mě, já jsem takhle, když se mu na to chcete vykašlat, tak mě napadlo, jakože příště, jako až něco napečete, tak než byste to dávala zbytečně teda tomu Pavlovi, tak jakože bych si to vzala rovnou a dával bych to těm prasatům. No nikdy, co si to dovolujete, prosím vás, já se tady s tím peču, já přeci nebudu pít pro Pavlovi kolegy, nebo pro nějaký prasata, nebo to už je jedno, jestli pro kolegy, nebo prasata, vůbec, co si to dovolujete, tohle to si s Pavlem vyřídím, jak si to vůbec představujete. No poslouchejte mě, ale já jsem Pavlovo dobrý kámoš, my se známe hrozně dlouho. To už je vrchol, tak kamarádi, no tak to je pěkný, to Pavlovi vysvětlím, s kým se to schází, tomu teda rozmluvím, já se tady obětuju svoje večery, který bych mohla trávit úplně jinak, místo aby ta jeho kotrmelína mu napekla a on to tady dává prasatům nebo kamarádům, teď je to už úplně jedno, co si vůbec myslíte. Pomsta je sladká. No jenom se uklidněte, paní maminko. No počkej, Míšo, to seš ty? No ano, tady Míša. No počkej, on je u tebe ten dělník od Pavla, nebo ten kolega, nebo co? Doma, nebo... Ne, není. No počkej, jsem s ním teďka mluvila. Pavel je v práci a ty si tam taháš nějaký jeho kolegy, nebo jako, co si o tom mám myslet? No to jste celá vy, staráte se o to, do čeho vám vůbec nic není. No počkej, jak to nic není? Jestli máš nějakýho dělníka nebo nějakýho chlapa doma v bytě, tak do toho mi nic není, to teda děvenko je. No nemám tady nikoho, to vám volali z rádia. Jak prosím tě z rádia, nebo co? Ne, malinko, poslouchejte mě. Mně se nelíbí, jak nám pořád do toho mluvíte a nechci, abyste se mezi nás pletla. Ale teď já se přeci do vás vůbec nepletu. Co vypadalo? Teď my se pořád jenom hádáme, ale jenom kvůli vám. Jestli to takhle půjde dál, tak půjdeme ve finále od sebe. No, Míšo, víš co, já si myslím, že by to možná bylo nejlepší, kdybyste šli od sebe, nezlobte na mě, ale to je můj názor. No to se vám teda teď povedlo, maminko. Já doufám, že potom budete spokojená, opravdu. No, to bych byla opravdu ráda. Chcete se taky pomstit? Není nic jednoduššího. Stačí otevřít naše stránky www.fajnradio.cz a pak už si jen můžete vychutnat ten pocit. Vždyť pomsta je tak sladká.